Ahoj, ahoj, já zdravím všechny herní farmáře a farmářky a vítám vás opět tady u mě na statku Wolf Bergmann, kde se snažím postupně vydělat na vinice, prostě na výrobu vinných nápojů v budoucnosti. No a my jsme aktuálně ve stěžejní sezóně, kde nás zaprvé čeká rozjezd městského pivovaru, kdy prodej piva nám má dopomoci k nějakým financím, no a také už možná budeme schopni tuto sezónu v zimě prodávat první prasátka řezníkovi na maso, takže uvidíme, jak to všechno půjde. Já každopádně hned teď na začátku vám všem chci moc poděkovat za vaši přízeň nejenom pro kanál, ale i oblibě této série, protože sledujete Hof Bergmann ve velkém počtu. Takže děkuji vám za to moc, děkuji také za všechny palce, za komentáře, vítám všechny nové odběratele, kteří na kanál přibyli, no a děkuji všem stávajícím odběratelům, kteří své odběry drží, protože to je pro mě ocenění, že stále vás má tvorba baví, takže já vám za to moc děkuji. No a samozřejmě budu rád, pokud i pod dnešní video přidáte like, přidáte komentář, a pojďme se teda podívat, co nás dneska čeká. Tady tohle vidíte, máme rozděláno z minula, tady nám pomocník aktuálně orá pole po slunečnici, tamhle to pole na druhé straně, to nás čeká už vyloženě jenom osívat, takže tady potřebuju skultivovat poté, co teda tady dojde k té orbě, protože tamhle to políčko orbu nepotřebovalo, tak tamhle je druhý brigádník, který je aktuálně teďka na obědě a ten bude poté pokračovat v kultivaci, v bránování, ale protože teďka ještě orba není úplně hotová, tak aby se tady kluci nehádali, tak odešel na oběd. No a my se pověnujeme tomu, co jsme minule začali, a to byl odvoz slunečnice do prodeje, protože teď máme aktuálně nejvýhodnější cenu, co se týká slunečnice, a tu jsme tady sklidili v minulou sezónu. Tak, já tady chci upravit vlečku, protože už samozřejmě nebudu potřebovat takovou kapacitu. Podíváme se, kolik nám zbylo té slunečnice. Já už jsem tam nějakou tu slunečnici samozřejmě dovezl. Zbylo nám 6131. Takže uvidíme, když sundám tu vrchní sajtnu, kolik tam zůstane, co se kapacity týče. Já teď ale vůbec nevidím, jak tady jsou ty zpětné zrcátka, tak já vůbec nevidím, jaký tam mám ještě prostor, tak já to zkusím spíš trochu víc takhle stočit. Jo, dobrý, takhle to půjde. No, i když já se musím vystoupit, musím se podívat. No, hehe, to bych to dobře odřel, takže spíš se musím držet víc vpravo, nebo když se teď otočím, tak z tohoto pohledu více vlevo. Tak, moment. Takhle. Ale zase to nepřehnat, protože bych to zase neodřel z té druhé strany, ale takhle už to půjde, takhle už to půjde. Tak. Takhle si to pěkně dovezeme na dílnu. Já myslím, že dobrý. Můžeme to odpojit. Vypneme motor a jdeme. Jdeme upravovat, takže 6000 jsem říkal. 6000, tak uvidíme, jak to vypadá s tou kapacitou. 4 je málo. 6, 8, no. Já si vezmu těch 6, těch 100 litrů tam už můžeme nechat na někdy příště, takže pojďme si to teda namontovat. Jo, je to tady. Mně se tahle vlečka strašně líbí, protože on je to klasický Stoutman, ale v Hof Bergmannu
Tady vlastně přibyl tady ten, ta nástavba, která si myslím, že je ze dřeva, teda pokud, ta, pokud to vidím správně, ano, a to se mi líbí, je to takové jakože taková domácí výroba trošku. Tak, pojďme si to připojit. Nastartuje motor a jedeme teda pro zbytek slunečnice. No a tady vidíte naši výrobnu na prasečí krmivo. To nás ještě samozřejmě čeká. Potřebujeme zajet dneska pro ten šrot. Já myslím, že už bude hotový. Takže by to mělo být v pohodě. A v pohodě nejsme teď, protože jsem nebyl správně najetej. No, 131 litrů nám tady zbyde. A to si zase myslím, že úplně nevadí. Tak, vidíte, máme tam krásnou slunečnici. Takže vyrazíme s poslední vlečkou slunečnice. Máme ji, máme ji. A pak si ukážeme tedy, kolik celkově jsme na slunečnici utržili. Ale samozřejmě, že to nebude naše další činnost, které bychom se věnovali. My budeme pěstovat kukuřici na řezanku do bioplynové stanice. Tak, teďka hlavně trefit ten farmářský trh, kam to teda odvážím. Cena šla trochu už dolů, samozřejmě klasika. Když někam zavážíte plodinu, tak cena na to umí zareagovat, takže už to není, co to bylo na začátku, ale pohlo se to víceméně nepatrně o nějakých 100-150 euro na 1000 litrech, takže to zase není úplně taková tragédie, abych to kvůli tomu musel vozit jinam, jakože nikde jinde stejně ta cena aktuálně lepší nebyla, takže bych si víceméně bych si zbytečně zajížděl, asi tak to řeknu. No a čekejte, kde to teď bylo? Já mám pocit, že tady rovně a potom za zatáčkou doleva. Dívám do mapy a málem byla nehoda. Tady budeme jezdit k Řezníkovi potom. Tak a já myslím, že tady za zatáčkou. Jo, tady přímo před náma je to. Tady pěkně doprava. Úplně rovně, kdybychom jeli, tak tam je ta zpracovatelná limonád. To je jako, pánové, jedu takhle prostředkem, jo? No dobře, no tak jeďte teda, když tak spěcháte. Šup. Dobrý, teď už jedu já. Jo, tady už to je, tady už je to správně. No, pojďme si najet, aby jsme to teda vyložili pěkně na stranu. Tady by to, když otázka, jestli by to tady šlo vlastně na stranu. Možná by se měli použít výsypku, ale zkusíme, uvidíme. Já to tady nějak nachystám a kdyby to náhodou nešlo, tak nám to snad řekne. Pojďme na to, pojďme to vyzkoušet. Ale jo, jde to, jde to. No a jsem tedy zvědavý, kolik celkem, jestli ten můj propočet z minulého videa tak nějak vyšel. Pojďme se na to podívat. Téměř ano, 72 tisíc máme ze slunečnice, takže tohle si myslím, že je paráda. Teď se půjdu podívat, jak to jde těm našim pomocníkům. Tak, vypadá, že ten už má orbu hotovou. Jo, ten už je hotový, takže
teďka potřebuju, aby začal a tenhle ten s tím bránováním. Tak, trošku podsouvnem. A jeď. Jo, už jede. Výborně. Máme vysypáno, no a zrovna se stavíme pro ten šrot. Dobrý. Šrot by měl být taky někde tady kousek. Já ještě se podívám, než pojedem, kde to přesně bylo. To znamená, že se dáme doleva. No a tady pak kudy se najížděl, uvidíme. Možná až za tou zatáčkou. Každopádně tady doleva bude ten správný směr. A budeme hledat. No já zrovna do téhleté vlečky pak naložím i ty brambory, protože si myslím, že nebudem potřebovat až takové velké množství brambor, abych tam musel zase složitě najíždět s tou vlečkou, s kterou, co si budem povídat, byl trošku problém, co se týká couvání tady s touhletou, to bude daleko lépe. Tak, teď si jenom vzpomenout, jo ano, tady ten kámen, to je vlastně mlýnský kámen. A teď si jenom vzpomenout, kde se to nakládalo, ten šrot. Tady jsme ho vykládali, pokud si vzpomínám. A tady ho budeme nakládat. Respektive, tam jsme vykládali pšenici. A tady si naložíme vyrobený šrot. Tak, budeme se ještě podívat, jestli tedy je to hotovo, jestli to mají pro nás komplet, servus. Nebo servus, jestli budeme ještě muset čekat. Takže, jak jsme na tom? Tak, výroba šrotu, ano, pšenice, vidíte, všechno je spotřebováno a máme tam 999 litrů šrotu, takže děkujeme moc, no a jdeme si to vyzvednout. Není toho moc, samozřejmě, když si vezmete, že jsme měli 2000 litrů pšenice, a dostali jsme v podstatě 1000 litrů šrotu, tak je to v podstatě polovina. Nicméně pořád to musíme brát tak, že ten šrot, aspoň teda si myslím, že je to v podstatě jakoby odpad při mletí mouky, tak to samozřejmě nemůže být v poměru jedna k jedné, to je celkem jasné. Tak, lečku si nechám v téhleté konfiguraci teďka, protože mi to bude stačit teďka na ty brambory. A pak to necháme tady nahoru. Pak to necháme někde na statku odstavené, až bude potřeba, tak podle toho si vlečku zase upravíme, ať to pořád raz, dva, tři, ať to pořád nepřenastavujeme, nepřemontováváme, nebo jak bych to řekl. No a protože jsem zatím úplně nepřišel na to, jakým způsobem to do tého výrobníku dostávat napřímo z vlečky, tak já to zase budu muset vysypat a musíme to potom zase teda ponabírat tím nakladačem do té naší výrobny, plus stejným způsobem tam musím dostat ty brambory. Kde bych to vysypal? Já to vysypu někde tady. No a než pojedu pro ty brambory, tak to teda se sbíráme a naložíme.
Tak, vypnem to. Pojďme na to. A kde já jsem nechal? Jo, já ho mám asi zaparkovanýho, ano, tady je. Šup. Tenhle ten šafr se mi osvědčil, že je na to nejlepší, protože tím, že není tak velký, tak se s ním lépe manipuluje. Je teda pravda, že je potřeba častěji s ním tedy jezdit, nakládat, vykládat, protože ta... Aha. Protože ta lžíce nemá tak velkou kapacitu. Ale v tomhletom případě toho zase úplně tolik mít nebudeme. Aby nás to nějak hodně zdržovalo. Já si myslím, že to budou tak maximálně dvě lžíce, že víc to nebude. Pojďme to naložit. Tak. Hlavně si to nerozjezdit, to by byla škoda. Tady musím počítat s tím, že přece jenom máme tady střížku, ale vidíte, krásně se to tam nasype. Tak, teďka pozbíráme ten zbytek, já si myslím, že to už by nám mohlo do té lopaty vejít všechno. Ale uvidíme, no. Já jsem se nepodíval na tu kapacitu, ale měli jsme 1000 litrů, takže... Takže uvidíme. Já jsem si blbě najel. No, krása, tak to se mi úplně nepovedlo. Tak, pojďme si to sezbírat. Nahoru. No, je to tak, nebude potřeba víc. Jenom ještě tady ten zbyteček musím naložit. Máme to. No, ještě nás čekají ty brambory. Otázka, kolik já těch brambor mám vlastně brát, protože toho šrotu taky asi není plno. Já mám pocit, že v tom výrobníku byla kapacita 2000 litrů, pokud si dobře pamatuju. Můžeme se ještě podívat, jestli to uvidíme. To uvidíme tady. A kde pak to máme? Míchačka krmiva. No, 2000. Takže jsme tak na polovině. Já už si upřímně nepamatuju, kolik bylo těch brambor, kolik byla kapacita, ale myslím si, že když vezmu plnou vlečku, tak nám ještě zbyde. Tak, jedeme pro brambory. A vidíte, máme krásný březnový den. Čeká nás sice podle předpovědi nějaký déšť, takže nebudu se zbytečně zdržovat samozřejmě. Ale v podstatě setí nás čeká další měsíc, takže zase není to nějaké drama, že bychom teď zrovna hned museli rychle něco udělat. Proto si takhle v klidu a v pohodičce tady řeším prasečí krmivo. S touhletou vlečkou doufám, že to bude daleko příjemnější než ty mé předešlé pokusy. Tady s tou lovlečkou to půjde. Spíš doprava teďka. Tady teda z toho pohledu, jak se dívám. No dobrý, teď bychom měli být pod tím dopravníkem, doufám teda. Tak co?
No, tak já nevím, tak asi úplně nejsme. Tak zkusíme to ještě teda dát blíž. Úplně si nevybavuju posledně, když jsme nakládali, jak moc jsme byli od toho daleko. Jo. Už se něco děje. Jo, už se to plní. Výborně. Malá hadička, takže bramburky se nám pěkně sypou. Pokud by jich bylo příliš moc, tak já potom ještě ten zbytek sem zase vrátím, protože je lepší, když je to tady ve skladě, kde to má ty své podmínky, které to potřebuje, než abych to měl někde na zemi, na statku nahoře. Tak, pojďme si to převést. Tak, můžem, dobrý, nic nejede. Ne. Kam bych to tak nějak vysypal? Ideálně, počkejte, já si přepnu. By se mi to sypalo pěkně dozadu a zkusím tam teďka zacouvat, protože chtěl bych to víceméně vysypat pod tu střížku. Pokud by toho zůstalo nějaké malé minimum, tak bych to nemusel tím pádem odvážet zpátky do toho skladu. Tak, pojďme to zkusit vyložit. Dobrý, to je ono. Tak. Parádička. No, já to zatím parknu někam sem provizorně. Pak si to někam převezu. Teďka hlavně chci dořešit, ať už se nám to vyrábí, pak se podíváme, jak to jde tomu našemu pracantovi. Vysypal to tam. Má si najít trošku víc dozadu. Jo, takhle dobře. Tak dáme tam ještě jednu tu lžíci. A pak se podíváme, jestli to nebude stačit. Seberu ten zbytek, tu trochu, co mě tady. Nechce se tomu. Dobrý. Tak, mrkneme se teda, jak jsme na tom. Brambory, obilný šrot. No, sice je to v červeném, ale já si myslím, že stačit by to mělo, nicméně ať teda to máme naplněný, to se nám nikdo neztratí, to můžeme potom jít do příště, až zase budeme vyrábět. Jdeme to tam ještě navozit. Tak.
Já tam samozřejmě potom můžu další lžíci přidat, pokud by mi to hlásilo, že ještě pořád mám šrot, ale už nejsou brambory, ale myslím si, že to spíš bude naopak. Tak. To by stačilo. Já to tady zaparkuju, ať to nevypadá jak minule nebo před chvílí. Tak to odpojím. Jdeme si to zapnout. Jo, už to jede. Výborně. Tak už se nám vyrábí krmivo, tohle nechám zatím tady, pak to dořešíme. Tohle také nechám tady zaparkované, jdu se podívat, jak to jde tomu našemu brigádníkovi, co se týká té kultivace. No a víceméně pro dnešní den to budeme mít hotové, protože pak už nás čeká pouze setí. Ano, tak ten už je taky hotový, výborně. Znamená, že ho můžeme poslat domů. Jo, tak už snad se to povedlo. Tak, to znamená, že tady máme skultivováno. Takže tohleto políčko teda máme hotové. A ač tady to druhé pole ormu nepotřebuje, tak nechce se mi utrácet peníze za pronájem kultivátoru, protože já mám jenom tyhle ty brány a ty umí vlastně kultivaci pouze po orbě. A vzhledem k tomu, že máme poledne, čili máme ještě před sebou půl den a dokonce i ten déšť, který se předpokládal, tak nebude. Takže já udělám jednoduchou věc. Já tedy tomu brigádníkovi, který tady teď dokončil to bránování, tak nachystám tady fotšitka a necháme to klidně zorat, tohleto políčko. Následně druhý z pomocníků, který se vrátí z oběda, tak bude bránovat a vlastně se postaráme o to políčko úplně stejným způsobem jako tady o to po levé straně. Čas na to máme, tak proč ne? Takže pojďme ho zaukolovat. Výborně jede. Super. Brány to nechám samozřejmě, to bude potom pro toho druhého pracanta. My si půjdeme někam uklidit tu vlečku. Když přemýšlím i nad tím, že vlastně já ještě nevím, jak to dopadne s těma bramborama. Takže já to asi udělám tak, že si naložím tady brambory do plné kapacity. Vidíte, už máme dokonce vyrobené krmivo, tak moment, to vypadá, že možná toho šrotu bylo opravdu tak málo, že už je to hotovo a nic dalšího potřebovat nebudem, ano. No, ještě tady zbyl obilný šrot, takže já doplním brambory ještě, doplním to do maxima, byť mi tam něco zůstane, ale aspoň nebudu muset ty brambory převážet do skladu, takže tohle já tady teď ještě udělám mimo záznam. Každopádně příští video už budeme mít v dubnu a v dubnu se vrhneme na osívání kukuřice, protože když se podíváme do kalendáře, tak vidíte kukuřice, duben. Takže to bude náš hlavní úkol v příštím videu, samozřejmě druhé hnojení, aby jsme měli co největší možný zisk. Klasicky starost samozřejmě o zvířátka, no a takhle. Takže poté, co budeme mít oseto, tak se posuneme už na měsíce, kdy budeme mít sklizně, protože potřebujeme do července, čili v podstatě v dubnu osejeme, květen proletíme a budeme tedy v červnu nejdříve, kdy budeme sklízet ječmen, následně v červenci budeme sklízet pšenici, no a na podzim budeme sklízet kukuřici. Takže takový je plán do příštích, myslím si, 2-3 dílů. Tam nás tedy patrně budou čekat hlavně sklizňové období. Mezitím se samozřejmě dále budu starat o naše prasátka. No a taky pomalu už začnu chystat pivovárek, to znamená, budu muset zjistit, co všechno
bude ještě potřeba, aby jsme byli připraveni. Každopádně tohle nás čeká až v dalších videích. Já jsem rád, že jste dneska se opět tady na Hofbergmann a na mé snažení na této německé farmě, německém statku podívali. Budu rád za lajky, za komentáře, dejte vědět, jak se vám série líbí. Samozřejmě já zůstávám, jak už jsem se zmínil minule, na původní, poslední, respektive tím pádem předposlední verzi mapy. Zatím nebudu aktualizovat úplně na tu nejnovější, protože o ten progres, který jsem tady mezi tím udělal, tak bych zase přišel a to se mi opravdu nechce. Takže doufám, že i tak budete mít dál zájem o videa z Hofbergmannu, klidně napište, co si o tom myslíte a podle toho bychom, když tak pak upravili Hofbergmann odtud. Já bych se minimálně chtěl dostat do toho podzimu, začít s výrobou toho piva a začít prodávat nějaké čuníky, no a samozřejmě to by zase v té nové aktualizaci nešlo, protože bychom začínali zase od nuly, takže to jenom tak nějak k tomu pro vysvětlení. Takže já vám ještě jednou děkuji za zhlédnutí, popřeju vám, ať se vám na vašich farmách při vašem farmaření daří a budu se těšit u příštího videa zase tady z Hofbergmann. Ahoj!